dobré ráno, dneska budu dělat míchaná tofu a chtěla bych je zkusit trošku jinak, takže jsem zvědavá, jak dopadnou. Protože jestli jste viděli moje minulé video, jak jsme byli v Olomouci, tak tam nám dali ráno takové jako hodně tekuté toto ty rádoby tofu vajíčka a bylo to strašně dobrý, tak bych chtěla zkusit něco podobného. Tak jsem zvědavá, jak to dopadne a trošku si to udělat i podle sebe. Tam měla bych tam dát teda máslo, ale my teďka žádný nemáme, takže jsem tam dala stejně olej jako vždycky. A dám tam jenom takhle jarní cibulku. A možná tam pak přidám ještě nějaký mlíko. Potom si tam vymáčknu jeden stroužek česneku. Tak přidám trošku tofu. Možná už tam dám asi všechno. Tady jsem si rozmíchala trošku kurkumy s vodou. No to vždycky tak hezky zežloutne. Maličko koriandru. Tady přidám trošku pepře. Himalajskou sůl. A vůbec nevím, jaký to bude, ale zkusím tam přidat tady to mandlový. Tak jsem zvědavá. Ještě trošku. Tak a my jsme včera byli na výletě na Vysočině. Zastavili jsme se tam na jednom takovým ranním trhu. A koupili jsme si tam nějaké věci, jako tady ten chleba, tak jsem na něj hrozně zvědavá. Vypadá totiž moc pěkně. A já si ho dám zapéct. A ještě jsme si tam koupili právě tady tu hořčici, trošku pikantní, tuhle jich tam asi 6 nebo 7, co měla paní na stánku, tak nám dala všechny ochutnat. A všechny byly strašně zajímavý, ale tady ta se nám zalíbila úplně nejvíc. Takže jsem hrozně zvědavá, jaký to bude. Tak tu namažu na chleba a na ní dám asi nějakou zeleninu. Tak já myslím, že tofu už máme hotový, tak já si ještě tady ohřeju. Já tady mám zbytek brambor z jednoho obědu tento týden, co jsme měli, takže to asi šupnu k tomu, jenom to rychle opráčím na pánvičce, aby se to ohřálo a přihodím to k tomu tofu. Tak tady už mám opečený chleby, vypadají výborně, na to se moc těším. Tak jsem zvědavá. Ještě tady máme domácí rajčátka, co jsem dostala včera od babičky, tak na to se taky moc těším. Tak a každému dvě brambory. Tada, to je naše snídaně.
kočka už je na místě. A musím říct, že je úplně nádherná. Taky se takhle kupujete kytičky sami od sebe? Děláte si radost? Já to úplně miluju. Akorát my s Lukášem jsme na tom špatně, protože tím, že jsme oba alergici, tak když je to nějaká špatná kytička, nedělá nám dobře, tak tady potom příkáme o 106 a musíme je někam dát úplně pryč. Takže já jsem si vždycky dávala všechny kytky hnedka na stůl. To už si radši všechny kytičky dávám rovnou tady sem na komodu, co nemáme přímo u postele a v obyváku. Ježíš, ale tady ta je fakt nádherná. Na sipsy, taková přírodní. Já tady ty kytičky úplně miluju. Tak z toho mám fakt strašnou radost. Tak fajn. Řekla jsem si, že vám budu vždycky ukazovat všechno, co jím, aby se si nemysleli, že pořád jenom jím nějaký zdravý zeleninový recepty. Tak tady je tvrdá realita. Musím říct, že v létě Magnum a Ben & Jerry budou moje smrt, protože to je tak strašně dobrý a byla jsem nakoupit. A zmrzka byla ve slavě, no, tak se jim tam nemohla nechat, že jo? Musím říct, že se vůbec nedivím, že jsem letos tak přibrala, protože furt jim tady takové věci, ale když ono je to tak strašně dobrý. A že to bylo ve slavě. No jo, tak zapnu si teď něco na Netflixu a dám si trošku zmrzky. Ach jo, mňam. Mám chuť si udělat takovou zeleninovou směs, ale aby to tofu bylo trošku křupavější. Takže si ho nakrájím na kostičky. A aby to tofu bylo hezky křupavý, tak se vždycky na to dá kukuřičný škrob. A k tomu můžete přidat jakýkoliv koření máte rádi. Pak si tam dám trošku soli a pepře. Trošku sladké papriky. A všechno to promícháme dohromady. Tak, testovací kostička. Možná si to tam fakt zkusím dát takhle kostičku po kostičce. Aby se to hezky oprančilo. No, dneska mám chuť na brambory, na pečený brambory a na ně si vždycky dávám trošku oleje. Zjistila jsem, že na ně výborný aj česnek, takže vždycky dáváme sušený česnek. Samozřejmě klasický česnek by byl mnohem lepší, ale to se mi teď nechce. A je úplně výborný si vždycky na ně dát ještě sladkou papriku. Někdy dávám sůl i v průběhu, ale teď ji tam dám asi už rovnou. Tak a pořádně to všechno promíchat. A můžeme dát do trouby. Tak, můžu začít otáčet. Parádně křupavý. Tady jsem si teďka ukrojila tofu, chtěla jsem ho vyzkoušet. Abyste vlastně viděli, že takový je vevnitř. A zvenku je parádně křupavý, fakt je úplně suprový. Mňam. Tady jsem si vlastně nakrájela leninku, tady mám červenou cibuli, šampiony, cukatu a trošku mrkve. A jenom chvíličku se to tady oprančím na pánvičce, protože ta zelenina by tam neměla být moc dlouho, aby potom vlastně tím teplem z ní neodešlo všechno to nejdůležitější, všechny ty dobrý živiny, co tam mají být, takže to nesmíte převařit. Tak přichází na řadu moje milovaná Tamary omáčka, nebo samozřejmě jakoukoliv sojovou omáčku budete mít. Tak já jsem ještě nahoru přidala sezamový semínka a trošku konopných. A přidala jsem tam ještě myslím nějakou petrželku. A tady už mám vytažený brambory. Tak tady jsem k tomu ještě přidala salát, měl být kadeřávek, ale už se mě to strašně nechtělo připravovat. Tak vám ten salát ukážu jindy. A Lukáš se mnou přišel domů, takže to je náš oběd. Ja, det måste
moc dobrý. Jsem překvapená, jsem moc dobrý. To měl být ještě kadeřáve. Mimochodem, já už jsem asi týden bez pantoflí. Už trény nemůžu nosit, protože jsou neustále obsazený a co byste pro kočičku neudělali samozřejmě, takže mu je neberu. Když tam na nich neleží, tak si je rychle vezmu, ale pak mu je vždycky vrátím tady sem na místo a vždycky je obsadí, takže hlavně když je spokojený, jakože vypadá spokojeně. No jo, tak jestli takhle půjde dál, tak si asi budu muset koupit nový. Tady vlastně můžete vidět dvě věci už, o které jsem přišla. O pantofle. A tohle by byl můj nejoblíbenější hrníček. Takový kočičí, který jsem dostala od kamarádky k narozeninám nebo ke svátku. Paneček z něho chodil pít, tak jsme se rozhodli, že mu ho tady necháme. Takže paneček už nechodí vůbec pít do svojí misky, ale tady z hrníčku a spí na mých pantoflích. No jo, ale co bych pro něj neudělala, že? Co ty stařečku, co bychom pro tebe neudělali? Víč. Tohle je totiž perfektní výhled do kuchyně, takže on tady pořád takhle leží a číhá. A sleduje, jestli si někdo dělá něco na jídlo, že? No, někdo nic nedělá, tak jdu spat. Ten chleba s tou horčicí je tak strašně dobrý, že jsem si šla dát ještě jeden na takovou svačinku. Thank you.